Přísně utajovaná operace začala už v nočních hodinách. Tanky a bojová vozidla pěchoty přijíždí k připraveným vagónům. Lidé z okolí nádraží se kvůli hluku při najíždění těžké armádní techniky nevyspali a někteří to vojákům dávali pořádně najevo. Styďte se! Co tady děláte? Jste normální? Je 9 večera, první z tanků najíždí na jihlavské vlakové nádraží. A tohle už jsou ranní obrázky. Technika připravená, motory spuštěné, vše může začít. Je krátce po 8 raní, vojenská technika právě začíná najíždět na vagóny. Na vagónech postupně končí zmodernizované tanky T-72M a bojová vozidla pěchoty. Do každého se vejde až 9 vojáků. Na celou akci, na které se dohodli spojenci v rámci Severoatlantické aliance, je kvůli utajení podrobností a bezpečnosti vydáno přísné informační embargo. Budeme v těchto dodávkách i nadále pokračovat. Podle informací televize Nova přepravovaná technika pochází z takzvaných úloženek, tedy jde o vozidla a tanky, které česká armáda dlouho nepoužívala a stála i 15 let zakonzervovaná ve skladech. No, jestli to jde na Ukrajinu, tak je na čase a je to dost dobře. Mně se to zdá super, jako na jednu stranu, akorát nejsem teda pro válku. Už na konci února Česká republika poslala na Ukrajinu dodávku lehčích zbraní, jako jsou kulomety, pušky, pistole, náboje a dělostřeleckou munici. David Pik, televize Nova.